děkuji úctivě. Dobrý večer. Děkuji úctivě, dobrý večer. Musím vás potěšit dobrou zprávou. Hospodářství roste 4,1%. Zase jsme hvězdy Evropy. A doufejme, že to vydrží celý měsíc. Jinak mě zaujalo, víte, jak byla v Praze aféra s vodou, 30 tisíc lidí mělo vadnou vodu a teď se dočtete, což je pravidelně, že myslím Praha 6 a i ty, co provozují ty vodovody a kanalizace, podali trestní oznámení na neznámého pachatele. To v Česku končí tím, že pachatel zůstane neznámý. Jak by ho taky našli, tam někdo nezakreslil něco asi před 50 lety, to znamená, ten policajt někam vyjde, tam se projde, zjistí, že tam je nějaká roura, kterou nikdo nezakreslil, vrátí se zpátky. A kdyby chtěl zjistit, kdo to nezakreslil, většina je buď mrtvá nebo neznámá a tím se ten případ uzavře. A na druhou stranu jdete na internet, můžete jít do diskuzí, do Facebooku, do Twitteru, kam chcete. Tam se to hemží trestnýma činama proti ústavě, jako je podnecování nenávisti k národnostním menšinám, rasismu a všemu a nic se neděje. Nikdo s tím nic nedělá. Ani ty, co provozují ten web, tak tam se jim to hádá, rasisticky svinstva tam lítají a nikdo nic nedělá. A pak je druhá věc, teďko zaskázali v těch restauracích kouření. Tak já jako kuřák nejsem toho takový fanda, ale chápu to. Já nechci obtěžovat žádného nekuřáka, mě se taky už vyhýbají. Ale trošku na to koukám s úžasem, protože těm restauracím nařídili nedávno, ať si oddělej ty prostory, oni si je oddělili a když je oddělili, tak jim řekli, a teď to zakážeme úplně. No což, kdybych byl restauratér, nevím, jak bych na tom byl s nervama. Druhá věc je, já teda jsem příznivcem toho, tak dobře, tak pojďme ale zakázat i alkohol, škodí zdraví. Já to cítím, když někdo pije víno, je kyselej ten člověk. Mě to obtěžuje, smrdí prostě. Někdy se to míchá i s tím, co mu jde z úst, takže zakažme i alkohol. Nařiďme, jak by měli být lidi oblečený taky v restauracích. Slušně, žádný kraťasy, šortky nebo něco, sandály už vůbec ne. A taky, o čem by se měli lidi bavit. Aby se bavili slušně, korektně, můžou si říkat veselé historky, ale ne nějaký prasečiny. A pořád tomu budeme říkat opravdu restaurace nebo hospoda? To snad ne.